A já vás všechny velice zdravím u dalšího videjka, který vám se pomůže na maturitu. Tentokrát se podíváme na žádost našeho věrného sledujícího Péti. Se podíváme na Svěráka, Smoljaka, spíše ale na Zdeňka Svěráka hlavně, který přeci jen se vždycky řadí jako takový ten ústřední z té dvojice. A častěji se podíváme na dobytí severního pólu a zařadíme si to nějak do kontextu těch divadel o Járu Cimrmanovi. Takže stále žijící autor, textář, humorista, herec Zdeněk Svěrák, jeho druh, řekněme, celoživotní spoluautor a kámoš ohromnej Ladislav Smoljak už bohužel mezi námi není. V této videu bychom si shrnuli nějaký základy jejich humoru, co je na tom všem tak vtipného, na tom, co dělají. A taky bychom se určitě podívali nejdřív nějak na život Zdeňka Svěráka, jenom velice krátce. Já mám totiž tady u těch autorů, kterých žijících, nebo u autorů, kteří nedávno odešli, tak řeknu to tak jako zvláštně, ale mám je jeden takový problém, podle mě z hlediska literatury. Jo. Zatímco, já nevím, u Shakespearea, u Zoli, Oscara Wilde, jakoukoliv mě napadne, už tak nějak jako historie vytříbila to, co je podstatný. Už víme, co je podstatný zmínit, víme, které hry obstály tu zkoušku času, který díla, a u těch žijících vlastně ještě pořád ne. My se můžeme bavit o tom, že jsou některé díla současně nejoblíbenější, my se můžeme bavit o tom, že nějaké životní události pro Svěráka nebo Smoljaka byly zásadní, ale vlastně pořád ještě neprošly tou zkouškou času. Ale o co jsem přesvědčen, že až bude za 100 let se někde někdo bavit o umění, o českém dramatu, o českých komediích, tak Svěrák a Smoljak zazní určitě. Do kontextu literárně historického ještě je dobrý vždycky říct, že vlastně tady na český dramatický scéně v divadlech funguje tady ta komediální autorská dvojice poměrně dlouho. Můžeme vidět už její základy v meziválečném období, kdy vlastně tenhle ten koncept dvojice, která zároveň píše, zároveň hraje, jsou si blízcí určitě, můžeme vidět jako zakladatele Voskovce a Wericha. Potom bychom mohli pokračovat přes Šimka a Grossmana, kteří se prezentovali především teda velice vtipnýma povídkama. Následně určitě Suchý šlitr, jejich divadlo Semafor, ale i další můžeme samozřejmě vidět, jak spolu spolupracovali Horníček se Sovákem, ať už v divadle, nebo v úžasných komediálních, napadá mě minisérie spisoval o těch výzkumnících Bouvard a Petiše, vlastně založený na románu Gustava Flauberta. No, takže tady, když to dá takhle do kontextu tady těch komediálních dvojic, tak to je u maturity hodně dobrý. Zdeněk Svěrák je teda vystudovaný pedagog, je to učitel českého jazyka a literatury a člověk, který je především podle mě pro něj typický, je laskavý intelektuální humor. Ale zase ten intelektuální nemůžeme tady brát jako něco negativního. Jo? Ono častokrát, když se dneska řekne, že to je takový jako intelektuální, tak to působí, že by to mohlo být akademický. On moc dobře ví, jak to udělat, aby se lidi bavili, ale zároveň, aby to nebylo jednoduchý, poplatný. Jo. Já třeba paradoxně mám hrozně rád filmy Jima Carreyho, jo, což je prostě fyzický humor, jednoznačný, bez nějaký důvodu k interpretaci, ale prostě tady k tomu se Svěrák nesníží, v uvozovkách nesníží. Jo. Jeho humor je spíš jazykový, založený na drobnostech a byť teda v některých jeho dílech, jako jsou Vratní lahve a Na samotě u lesa Jáchyme hoď ho do stroje, tak třeba v tom Jáchymovi je fyzický humor taky. Ale jsou části, kdy se jako zasmějete opravdu, že se prostě popadáte za břicho, tak je kouzelný Svěrák a Smoljak i v tom, že vlastně dokážou dělat takový ten jemný náznakový vtip třeba, jo. Takže Svěrák vystudovaný, teda pedagog, pracoval pro Československý rozhlas, kde měl, myslím, pořad se jmenoval nějaká nealkoholická vinárna u Pavouka. Jo, z dnešního pohledu víme, že nealkoholický vína už existují, ale vlastně z pohledu tehdejšího už tam ukazovali
ty hříčky, tu drobnou absurditu toho, o čem se vlastně, z čeho pak vyplyne celý ten humor, jo, nealkoholická vinárna, jo, že tady to je vlastně, to je oxymoron, to je nesmysl. A to bylo nějak kolem roku 1967, začali postupně se Smoljakem tady v těch rozhlasových hrách zmiňovat údajného jakéhosi vědce z Rakouska-Uherska, z do Rakouska-Uherska českého vědce Járu Cimrmana. A postupně vlastně se na to nabalili další jejich kamarádi, ať už Milon Čepelka a další, kteří začali budovat tady tu vlastně jakoby legendu vymyšleného člověka, vymyšleného vědce Járu Cimrmana, o kterém začali šířit fámy. Všem je nám jasný, když se jdeme podívat, nebo když se koukáme na záznamy na YouTube, nebo když to čteme, tu hru, všem je nám jasný, že si dělají srandu. Všichni víme, že Jára Cimrman neexistuje a že tohle to je prostě prostředek vtipu, prostředek humoru, ale smějeme se. Vidíme, je to vlastně založený takovým pseudointelektuálním humoru. Jo. Vlastně všechny její hry ohledně toho Cimrmana jsou rozdělený na dvě části. Nejdříve je úvodní seminář, kde jakoby oni jako vědci, oni se nazývají Cimrmanologové, objevili zase nějaký kus něčeho, co Cimrman udělal. Ať už je to nový vynález, nová opera, ať už je to nová divadelní hra a tak dále. A jakoby seznamují diváky tady s tím svým vynálezem. Oni se navzájem, ti herci, oslovují pan profesor, pan docent a tak dále, aby ukázali, jako, že jsou skutečně vystudovaní cimrmanologové. A myslím si, že některé věci z těch seminářů, z těch her už zlidověly. Jo? Když někde řeknete, že klasicky nastala fáze očekávání a fáze zklamání, tak je to vlastně, nebo že Cimrman ve své filozofii zastává názor, který posléze sám popírá, bo tak nějak teď nevím, jak jsem to citoval správně, po případě, když ukazují, oni rádi interaktují s divákama a vlastně legendární scéna, když jakoby představují, že to publikum je třída a Smoljak kouká takhle do té třídy a říká, no podívej se, debil, blbeček, debil, blbeček, debil, blbeček, jenom tamhle to je světlá výjimka, tam jsou dva blbečci vedle sebe. Jo, to jsou prostě vtipy, které už relativně zledovili. Já to jsem to tady není to citace, jo, já jsem to teďka nemám před sebou, jenom to je jakási parafráze toho. No každopádně, zkrátka ten humor je, i vidíte, že to vzniklo v roce 1967, jo? V roce 1968 tady máme okupaci vojskovo-varšavské smlouvy a ten humor dál přetrvával. Ten humor byl natolik nerežimní, laskavý, neprotirežimní, že vlastně přežil cokoliv. A je to, byl to a dodnes je jakýsi ostrov, jakási oáza, která vlastně nesouvisí s politikou, nesouvisí se společenskýma problémama a lidi na to chodili rádi, bylo to režimem tolerovaný a vlastně jedna hra se mohla odehrát roku 1988 a další klidně 89 po pádu, po sametové revoluci a vůbec s tím nikdo neměl problém. Jo? V tomhle tom je prostě kouzlo těch her Cimrmanu, že dokážou skvěle zapomenout na to, co se děje kolem. Jo, to je prostě krása. No, dobytí severního pólu je klasika, jo, je to prostě o lidech, který údajně dobývají severní pól, údajně se ukáže, že Cimrman už tohle to taky dělal a vlastně se stvárňuje, jak Češi jedou na severní pól. Myslím si, že opět hlášky typu mít sebou míč proti trudomyslnosti a navrhuji sníst psy a tak podobně, je prostě už opět legendární. No, takže co se vlastně týče Svěraka a Smoljaka, tak víc se zaměřit podle mě na to Svěraka, byť samozřejmě Ladislav Smoljak si to zaslouží taky zmínit, určitě jejich herecký a filmový počiny, geniální filmy jako Marečku, podejte mi pero, Na samotě u lesa, Jáchyme, hoď ho do stroje, Co je vám, doktore, a tak dále. A u Svěráka a u Smoljaka je taky ještě typický, že vlastně zakomponovávají do svých filmů jakýsi své vzpomínky. Je to všechno jejich humor, jejich moudra v uvozovkách, který zaznívají v těch dílech, jsou inspirovaný jejich životem. Oni hrozně věřejí tomu, co dělají. Jo? Já jsem měl možnost vlastně v divadle Járy Cimrmana v tom prostoru, nikoli v tom souboru, si zahrát
že jsme tam, když jsem hrával jako amatérský divadlo, tak jsme si pronajeli tohle divadlo a měl jsem možnost být v té šatně a bylo zajímavé, jak ta šatna je vlastně plná různých vtipů, různých vzkazů, který si tam ty herci nechávají a působilo to na mě hrozně milé, hrozně hezky. Takže i tohle k tomu. Jinak děj dobytí severního polu tady nemá cenu zmiňovat, navíc na YouTube máte záznam z té hry, takže není nic jednodušší, než si ho schlédnout. A vlastně nemusíme, kouzlo těch her je taky v tom, že samozřejmě nemusíme zatím hledat nějakou symboliku, nějaký narážky, nějaký velký objevný věci. Všechno je to vlastně dělané čistě z důvodu pobavení diváků. Byť teda pro vtipy, třeba vlastně v českém nebi, je potřeba znát trošku literární historie, jo? Protože tam se jako objevuje v nebi Karel Havlíček Borovský, svatý Václav, svatý Václav, který tam chodí a říká nedám, nedám, nedám. A pak vlastně se ukáže, že jako odpovídá lidem na modlitby, nedej zahynout nám, ni budoucím. Jo, tak je potřeba prostě něco takového znát, aby jsme si všechny ty vtipy užili, ale i bez jako znalosti to jde. Tak jo, doufám, že nikdo nevystřihnete tu část toho videa, kdy říkám debil blbeček, debil blbeček a tohle to tam dáte jako přípravu k maturitě. Ne, ne, ne. Dobrý, mějte se krásně. A kdybyste chtěli víc samozřejmě tady o tom, tak si pište do komentářů nebo mě na e-mail, popřípadě pokud to chcete jak uceleně, tak na LearnTube najdete víc, najdete celý shrnutí literární teorie, historie a tak dále.